Přáteličkové, my koukáme na krásnou, nádhernou, plaští, takovou opatrnou, už bych řekla, že se to zlepšuje, krásku Lilku srdíčkovou. Dospívající čičinku, nádhernou micinku, úžasnou, krásnou princezninku. Já budu opatrná, nebudu se přibližovat, já jsem si přiblížila obraz, aby Lilku nevyplašila, protože ona umí být tamhle nahoře v domečku a tam by šla špatně vidět. Teď nám krásně leží v pelíšku. Je to jedno z koťátek vlastně z blízké vesničky Bílýchov. Tam máme jednu moc hodnou tetu krmičku, která vždycky nějakou tu kočičku odchytí, dohojí, nechá vykastrovat, hledá aktivně nové domovy a to se daří, což je úplně úžasná záležitost. A přáteličkové, Lilka byla jedna z holčiček, kterou když jsme přijímali, měla zůstat u Katky, ale musela se přesunout na základnu útulku. Její zdravotní stav byl natolik závažný, že Lilku jsme přijímali. Byla ještě téhož dne převezena na veterinární kliniku. A přátelé, já tady už mám totiž, on je totiž večer, já tady mám roztáhlou postýlku. A já si myslím, že tam Lilka zůstane a mezi tím ji budeme nahánět. No dobře. Takže byla převezená na pražskou kliniku ve centrum. Už tady v útulku se zjistilo na sonografii, na rentgenových snímcích, že je to v pytli, že zkrátka dobře se jedná o to, že Lilka bude mít z největší pravděpodobností brániční kýlu, to tam bylo vidět. A na veterinární klinice si ji vzal do parády pan doktor Jirka Boštička. A po několika hodinách, co tam byla převezená, tak byla operována. Bylo to velký a mimořádný. A tady u těch případů se rozhoduje, vidíte, jak je zvědavá, se rozhoduje, zda vlastně to má, či nemá smysl, takže se dělali testíky. V minulosti, když si vzpomenete na některé kočičky, třeba plažmušku a tak dále, kdy opravdu obdobnou situaci to zvířátko neustálo, tak Lilka měla obrovské štěstí, protože ona tu situaci ustála. Se zamířit pod postýlku a všechno se jakoby krásně náramně dalo do pořádku, tělíčko a tak dále. Postupně jsme odčervovali, začišťovali ouška, Lilku naočkovali. Já se musím smát, jak tam jde vidět, totiž ten tunel oranžový jo, vzadu, tak s ním rachotí, každý večer s ním rachotí. Já vůbec nevím, kde nám pláchla, zkusíme se podívat, kde nám pláchla. Ona nám chytře utekla a sedí tadyhle za tou postýlkou, přátelé. Chtěla jsem říct, že Lilka je úžasná kočička, viděli jste, že je zvědavá, že se přišla podívat, jak natáčím. A chtěla jsem říct, že bychom pro ní potřebovali trpělivého pánička, který by dal čas na rozkoukání a určitě by to kočinka náramná zvládla v novém domově s trpělivějším páničkem, protože ona už chodí se mnou do postýlky ležet mezi ostatní kočičky a kocourky a je úžasná, je úžasná. Mohli jste si všimnout, že ona tam má takovou kožní záležitost. Ta brániční kýla totiž může být poúrazová a může být vlastně vrozená. Pakliže byla poúrazová brániční kýla, tak se velmi často stává, že ta místa, která jsou nějakým způsobem zasažená, potlučená, tak obrůstají déle, protože my jsme nic zatím na tom kožíšku nezjistili, že by tam byla nějaká příčina něčeho a tak dále. Lilka vám chtěla natočit, protože je to s ní komplikovanější s natáčením, videjko, protože běží velikonoční nadílka, Liloušek se dostal do nadílky a ráda by vám natočila vlastně videjko o sobě, jak ten její život ležel, běžel, jak se má, jak se jí daří a také by vám chtěla za všechno poděkovat, protože díky vám dostala možnost jít dál. Je nádherná okatá mladá kočička, má za sebou kastraci, očkování, odčervování a tak dále. A chtěla by vám v rámci té velikonoční nadílky poděkovat. Přeje si samozřejmě svoje dárečky, chtěla by vám popřát krásné Velikonoce a říct vám, že se zkrátka dobře jednou těší na svého nového pánička do nového domova.
Tak přátelé, neváhejte, holčička je tvárná, viděli jste, jak nakukuje do toho fotoaparátu. A já budu končit, protože já tady cvičím doslova jógu, jak jsem pod tou postelí. Mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase a krásné Velikonoce. A Lilušce taky a vám všem taky a děkujeme vám za případné dárky pro Lilku a její kamarády. Mějte se krásně a naschledanou.